programu nového videa. Blíží se nám bouře, tak jsem se rozhodla trošku nahrát té atmosféry předbouřkové. Já se přiznám, že já když jsem doma, tak já to mám moc ráda, ale nesmím být někde v terénu. To mám potom z bouřek strach. Takže tamhle už se nám to pomalu připravuje, před chvilkou už hřmělo. Jo, zvedá se vítr, teď čím dál víc, takže můžeme čekat bouřky. Zatím se mějte pěkně, ahoj. Good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more. Dneska máme úterý, máme 1. srpna, krásně nám prší venku, je tam úplně za mě perfektní počasí. Jo, koneč. Já jsem třeba spokojená, já vím, že hází dovolenou spoustě lidem, což mě třeba, jo, to je samozřejmé, člověk musí být solidární, ale co se týče třeba nás nemocných, tak opravdu pro nás je to úleva tady tohle. No ale nepřihlásila jsem se kvůli počasí, ale kvůli spotřebovaným produktům. Tak, první věc, kterou jsem vypotřebovala, tak je ta sprchový gel od Dermacolu Aroma Ritual. S tou vůní a chutí. Takže když se něknu, tak já si myslím, že to není nic divného, tak je to s kokosovou vůní. Tak tady ten Dermacol jsem si koupila poprvé, opět objevil. Vypotřebovala, já si myslím, že je úplně fajn. Příjemně voní, ale není vtíravě, mě myje, moc hezky napění. Já jsem s ním byla maximálně spokojená, spíš bych uvítala i větší balení, když je člověk doma, tak aby mu to vydrželo na déle. A určitě doporučuji, nic s tím nepokazíte, těmi sprchovými gely toho Dermacolu. Já jsem nikdy od nich neměla jiné, toto jsem koupila poprvé a za mě určitě tady ten brazilský kokos doporučuju. Tak, druhou věc, kterou jsem dopotřebovala tady z Lidlu, z V5, je to jejich privátní značka, tady ta vůně aloe vera, je to klasický, já tomu říkám jar, ale je to přípravek na umývání nádobí, stojí pár korun, my ho kupujeme celkem s maminkou, pokud se jedna z nás jede kolem Lidlu. Vždycky koupíme pouze třeba tady takový přípravek, jo, protože potraviny zajišťuju právě přes rohlík nebo košík. No ale každopádně tady můžu doporučit.
Jo, srovnatelná s jarem zase za dobré peníze, jo, my jsme s ním maximálně spokojení, umývá jak má, není s ní žádný problém, takže čuju. Dále, co jsem koupila, kupuju opakovaně, od, je to privátní značka, teď je to Drogeo, ale bývalo to Ageo, to je ta droga, vám párkrát ukazovala, že od nich už roky nakupuju drogerijní věci, protože jsou tam třeba výhodnější než tady na těch košicích a rohlících, jak kdy samozřejmě. Taky kolikrát se mně stalo, že jsem trefila na přípravek, který byl dražší než třeba v rohlíku. Ono je potřeba se dívat. Tak tady ten cink moc doporučuji, já ho kupuju opakovaně na čištění oken. Jo, už ho mám prázdný, zase si musím dokoupit a opravdu je moc fajn, není drahý a určitě doporučuji mrknout na ty stránky Drogea, jo, protože oni tam fakt mají dobré věci a právě je dobré kupovat vždycky, všeobecně, v jakémkoliv obchodě ty privátky, jo, ty privátky, protože oni je mají za lepší peníze a ve finále stejný, jak třeba takové ty značky. Jo, je cink perfektní, už ho mám po několikáté. Někde jezdíme, protože ráno se natřu a vydrží celý den, kdežto když je spray, třeba ten DAF, jak já používám, tak je úžasný, ale člověk si ještě musí stříkat během dne, kdežto tady tu Rexonu, ona je tak výkonná, že ráno po sprše dáte a prostě do večera to nemusíte řešit. Takže určitě tady ta maximum protection, kdo třeba, já nejsem ten případ, já používám, jak říkám, pouze na výjezdy, anebo toto jsem dopotřebovávala, když jsem uklízela kufřík, tak jsem tam našla ještě do půlky, tak jsem si ho dopotřebovala. Spreje to víte, používám vlastně teď. Ale tu Rexonu vám moc doporučuji. Hlavně vám, kteří se třeba více potíte, máte s tím problémy, klasický antiperspirant vám nestačí, tak tady ta Rexona Maximum Protection pro takové případy je úžasná, nedělá fleky a opravdu stojí za vyzkoušení. No a to je vše z těch spotřebovanců. Tak pěkné odpoledne, deštivé, vítám vás u dalšího a posledního už vstupu. Já jsem udělala trošku větší tentokrát nezvyklý nákup z košíku, protože jsem tam chytla úplně výborné akce, převážně makrovské. To, co tady vidíte, to velké množství, tak to, za to jsem dala 1400 korun, v rohlíku bych za to měla dvě kabelky. To nepočítám maso, které bych tomu neměla. Tak. Koupila jsem od Fine Life tu, tady ten toaletní papír, jo, protože jak pořád musím kupovat ty papíry, tak ono to strašně leze do peněz, jo. Mně třeba to balení, jsme tady tři a mě to balení třeba stojí, když není v akci stovku, jo. Takže jsem se právě teď zkusila tady od toho makra vzít tady ten Fine Life, třeba bude dobrý. Co jsem vzala poprvé, tady tu řemeslnou bulku, já vím, že to mýval i rohlík, to je předpečené, ale mě to vůbec nevadí. Každopádně je to měkoučké, jak třeba ten pastýřský chléb, co já kupuju. Takže jsem to vzala a určitě si myslím, že nebudu zklamaná. Vzala jsem obyčejné rohlíky, co měli za výbornou cenu, tady tu fazolku od Ára, zase od Makra. Já miluju fazolku na kyselo, takže jsem si to koupila, ona už je očištěná, zbavená těch vláken, těch šťahélů, je nařezaná, takže perfektní. Taky mě stala nějakých 14 korun, jo, což je úplně nic za 400 gramů. Co měli v akci v rámci Makra Bonduel, tady ten jemný hrášek Vaper v té páře, já ho mám nejradši, to je jediná luštěnina, kterou s tou fazolkou můžu konzumovat, ale v případě, že je to kvalitní hrášek Bonduel, jiný já nemůžu. A konzumuju to tak, že si ho dělám na bílé omáčce sladkokyselé, tak jak tu fazolku. Fazolku musím mít hodně povařenou a taky tady tu jemnější a potom můžu si dovolit. Co jsem vzala od Biledy, tady ty houbičky, byly za nějakých 14 korun z 36 fakcí. Co jsem vzala, tady ty 60-litrové ruly těch sáčků do odpadu. Každopádně já ty sáčky budu používat do koupelen, jo? Tak, co měli v akci od Kotány, papriku sladkou, tady to koření, lahůdkovou a normální, takže jsem zase vzala za 9 korun. Za 9 korun od Kotány byl i ten česnek granulovaný, normálně to stojí 15 korun. Anglickou slaninu za výborných 16 korun, tady ten Fine Line, oni měli teď v akci, tu 100 gramovku, tak jsem vzala. Šunku od kosti za 22 korun, taky výborná, jo, 100 gramovka, perfektní. Potom
od Le a Co, šunku od kosti, 95% masa, tu měli taky fakci za 25 korun, ale od Le a Co, tady tu lepší anglickou slaninu, 96% masa, taky byla přes 20 fakci. Co měli fakci, bylo zase ta krahulecká klobása se sýrem, grilovací, to už jsme jednou měli a já jsem v nákupech ukazovala, není to tak dlouho, ta je výborná. Výborná, moc doporučuju, ona jde dobře sloupat, já to griluju vždycky na grilovací pánvi, na sucho, bez pečícího papíru, ono to pustí šťávu, já to nařežu jak na špekáčky na oheň, je to strašně dobrý. Co jsem koupila makrovské, tady to trojbalení odličovacích tamponů, protože už mě došly taky výhodná, velice výhodná cena. Za 49 korun měli tady tu od Els vánočku, která běžně už stojí 70 korun všude v nákupních řetězcích, takže jak vidíte, výborné. Tady ty litrovky dvě, Coca-Cola Zero, protože byly v akci. Pak jsem vzala ten Larin proti plísním, který je poloviční cena než Silit Bank, který běžně kupuju. A on není tak agresivní jak Silit Bank. Co jsem potřebovala, protože mě došel olej, vzala jsem ten slunečnicový z Makra, protože mě vyšel na 28 korun, jinak olej minimálně na rohlíku stojí 49 korun. Co jsem vzala tady za 14 korun jar, citrónový, taky z Makra. Co jsem vzala, esička měli za 20 tady v akci, jo? Ty taky nestojí takhle málo v běžných řetězcích. Ajdam strouhaný od Ára, ten už jsem měla několikrát, ten sýr je výborný, je to klasický ajdam, můžete dát do omelet nebo si posypat nějaké těstovinky, ten se nestratí. Výborná akce byla i na tady tu velkou rikotu z Makra, 250. Vzala jsem zase Metrošef, Makro opět, kilo jasminové rýže, ta cena byla výtečná za kilovku, nějakých 52 korun, takže jsem vzala. Makrovské Fine Life dodávané do italských restaurací Fusilli, které byly za nějakých 32 korun a jsou to originál italské těstoviny. Co bych vám moc chtěla doporučit stavených sýrů, tady ten Tany, šumavský sýr Gouda, ten je fakt poctivý. Ona je tam jenom smetana a sýr. Je to fakt, to složení je výborné na taveňák, úplně úžasný a taky za dobré peníze přes nějakých 20 korun. Přes 20, dneska ta 20 se opakuje častěji, jsem koupila od Madety jihočeské pomazánkové máslo. Za 6 korun Termixy manželový, jeden stál 6 korun, tak jsem vzala kakaový a vanilkový. Čabajka krájená, tady ta kmotrová, pikantní, byla také za dobrou cenu, to taky bych řekla do 30 korun, jo, teď byla akce. Potom jsem vzala tady tu bagetku cibulovou poprvé. Okurky za 9 korun, tak jsem vzala jednu okurku pro manžela. Co bylo v akci, byly hermelíny, ty klasické pravé, tak jsem vzala ten maxi hermelín za 42 korun. Malý hermelín stál 25 korun, to vidíte, že to je úplně fakt nádherná makrovská cena. Blaťácké zlato mělo pořád tu akci 1 plus 1, to znamená, že o 40% levnější, když jste koupili dvě. Jihočeské máslo Madeta, taky za výborné peníze. Poprvé jsem vzala tady ten veganský mandlový bio nápoj, protože vyšel opravdu na pár korun, zase přes 30 korun. Normálně Alpro stojí nějakých 89, když není v akci. Pragolaktos, výborné plnotučné mléko bezlaktózové. Co jsem potom ještě vzala, je tady tu mozzarellu, zase od Makra vyzkouším, tu jsem ještě neměla. Chocenský Maxi Bill jogurt smetanový, taky tam byla výhodná cena, takže jsem musela vzít. V akci byla i šlehačka, tady ta kůňín 40% dokonce, jo, takže jsem zase vzala. Zakysanou smetanu měli akční, jo, tu velikou, 375 gramů, takže jsem to vzala. V Makru měli rané brambory, takhle krásně v síťce už omité, takže jsem je zase vzala na vyzkoušení. Manželovi tady Madeland, jo, protože on to miluje, tak jsem ho vzala. No a poprvé jsem vzala z Makra, údajně dodávané do prvotřídních restaurací, tady ty kuřecí masa, kuřecí prsa na řízky. Je to kilovka rovná a ta kilovka mě vyšla na 99 korun. Já za kilovku běžně v nákupním řetězci, ať je to Albert, co jsem se dívala, nebo Rohlík, dávám 270 korun v dnešní době. Takže vidíte, že ten rozdíl je fakt veliký. A to není všechno. Ještě jsem tady vzala od Varmuže Camembersa takovou pomazánku. Když jste koupili dvě, tak jedna vycházela na 11 korun.
Takže to byla nějaká akce barmužovská. No a nám s manželem tady na chuť po x době, protože dneska prší a je fakt chladno, nějakých 16 stupňů, tak jsem vzala nám každému jeden chlebíček. Jo, aby jsme měli od každého jeden. Jo, od té společnosti Papeji, já jsem kdysi od nich i brala chlebičky na platu, na nějaké Vánoce, to jsem vám moc doporučovala, tak teď jsem vzala jenom takové po dvou, se šunkou a tady s vejcem. No a to je z nákupu vše, to už je i z videa vše, já se s vámi rozloučím, pokud se vám video líbí, určitě dejte like, zanechte komentář, pro nově příchozí budu ráda, když dáte odběr mému kanálu. A jinak popřeju vám moc krásné dny, i když deštivé, mějte se hezky, ahoj. Maybe it's something